V sobotu 19. listopadu proběhne ve Vsetínském zámku dobročinná aukce. Jde o tradiční akci. Letos pořadatelé organizují již 8. ročník. Smysl akce je nabídnout veřejnosti zapojit se vlastně do dobročinnosti, protože mnozí na to nemají čas, kdežto my na to máme i profesi. A nabízíme tím propojením odkoupení něčeho, co nám někdo i daroval. A tím může člověk přispět na v této chvíli domácí hospic 9 sil, který téměř už rok tady provozujeme. Domácí hospic 9 sil poskytuje služby lidem v jejich posledních dnech života, a to tak, že odborná péče je prováděna 24 hodin a 7 dní v týdnu přímo doma u klienta. Vydražené umělecké předměty pomohou s financováním. Dražit se bude předmětu 45, kdy to budou výrobky, které vyráběli uživatelé diakonie Vsetín, to znamená seniori, o které se staráme, a potom taky rodiny s dětmi, nebo převážně tady děti, kterým pomáháme. Jsou to díla z keramiky, ze skla, jsou tam textilní výrobky, malby, grafiky. Mezi draženými uměleckými díly budou také sklenice Ronyho Plesla, šachová figurka z bronzu od Otmara Olivy nebo grafiky Petra Nikla. Na návštěvníky čeká i zábavný průvodce Karel Hinek, který je znám z pořadu Na stojáka. Abychom mohli provozovat tento domácí hospic 9 sil, potřebujeme finance, které veřejná správa zatím negeneruje, nemá na to žádný systém, neexistují domácí hospice, formálně neexistují, přestože jich už je v republice víc než 30. A abychom ty peníze sehnali, potřebujeme dárce, kteří nás podpoří v této činnosti. Velkou podporou jsou darovaná díla, která budou vydražena. V loňském roce vynesla aukce 145 tisíc korun. Pořadatelé doufají, že ta letošní bude ještě úspěšnější. Na viděnou 19. listopadu v 17 hodin ve Vsetínském zámku.